house music has many different backgrounds and origins, many shades, textures, and a huge following worldwide. The door to our house is always open, and you are always welcome. Come inside. Let that music cleanse your soul. Unwind. Let that groove take control. Forget about that trouble. The day holds. Dance until the night. The house is here to heal ya. Feel the rhythm of the beat. Let it move. Ahoj, po těch přípravách zase vydáváme konečně, je pátek a je 25. a jedeme někam do kempu. Bylo to docela těžký něco vybrat, kam, hlavně kvůli počasí, protože to počasí jako bude takový divoký, asi budou bouřky, ale zatím je strašně vedro. Zítra by mělo být taky, takže razíme konečně a jedeme do kempu Buňka. Doufejme, že tam budou mít volno, volal jsem tam. Říkali, no, přijeďte a uvidíme, takže jedeme a uvidíme, když tak něco v okolí máme, tak ještě, tak uvidíme, takže pojďte s náma a jedeme. Pa, pa. Trošku víc rozprchává. No. Nevím. No tady asi sedět nechcem, že jo? Bože. Co by žena pro ní neudělala, ona nenatočila video. V dešti. Ale jde mu to. Ještě jednou bych to udělala. Já bych ještě udělala couvej. No, perfekto. Dobrý. Tohle moknu. Tak. Jdeme vyzkoušet váhu. A váhu, Standa tomu říká váha, ale vyrovnat, ještě musíš na, tam stejně dopředu. Ale pravou stranu třeba. No. Tak zdravíme, takže jsme v kempu Buňka, volno tady bylo, už jsme zase zakempený, jako vždycky, že jo. A už zase máme dusno, je hrozný vedro. No, autíčko super, takže jsme dojeli bez problémů. Zase si občerstvujeme pivečkem a prosečkem v plachovce. Je teda pěkný vedro.
chvíli posedíme a zkusíme se projít po kempu a podíváme se k vodě a uvidíme. Vzali jsme si plavky, je to vidět, jo, mám, jsem sexy, co? Jo, takže jdeme se pojít v vodě, uvidíme, jestli tam vlezeme nebo prostě mrkneme na to. No, projdeme to taky trošku po tom kempu tady, ať je trošku něco vidět. A zastavíme se v občerstvení, máme si nějaký pivíčko, no a pak zagrilujeme. Takže se jdeme projít po kempíku a Marlíček zase samozřejmě, tomu to bude trošku trvat, našemu sleponiovi, chudákovi. Ale je tu krásně, jako ten lesíček, jako je úplně bomba. Nemá to chybu tady. Tady docela klídeček. Super. Takže malá procházka, tadyhle máme nějakou restauraci. Tadyhle nějaký kiosek. No a vlastně taková hlavní promenáda tady v tom kempu. Tadyhle máme příjezd. Jo. Tadyhle máme kousek recepci. Palubordy tady půjčujou 150 Kč na hodinu. Můžete si krásně půjčit. Ale my jdeme k té vodě. A to je tam tím směrem. No a mrkneme na plážičku. To vypadá celá zajímavě. Pěkný píseček, voda, super. No, to vypadá dobře. Plážička vypadá skvěle, lidi. Je tady spoustu možností, jak se ubytovat. Bude mít zase nějaký mobil, hejmy. Můžete si pronajmout tady krásný karavan, přejet s testanem, úplně se vším tady můžete přejet asi. Je to tady prima, úplně nejlepší by bylo asi tamhle u vody, ale to bohužel nám nedovolili, byl tam nějaký prostor a vypadá to moc dobře. Takže plážička a zkusíme vodu. Voda je prima, je úplně teploučka, jako pískovnička, rybníček, nebo jak tomu nazvat, je úplně prima. Je to bomba, lidi. Wow, to je takový to první naše koupání. Markéta! Markéta už se vykoupala úplně celá, pojďte se. Trošku jí to uklouzlo. Byla to docela prima, až to nevypadalo jako moc hezky. Ale už se vykoupala, už je celá mokrá. Super, že jo? Řekni nám k tomu něco. Jako bezva, klouže to bacha. A už je to. Markéta je pěkně mokrá. Ty jsi ošklivý. Já ne. Víš, že jsme ošklí. Ona si tady nabije tlamu. A teď je pěkně mokrá. Ještě, že má ty plavky, který si nesundala, nebo si nesundala, vlastně nandala, ale nechala si šatičky nebo sukničku, nebo jak se tomu nedává a bohužel potom se tady vykoupala úplně nechtěně. Super. I psovi se to líbí. Nevím, jestli budu slyšet, ale je to báječný, ta voda. Nevypadám skoro jako Mitch Buchanan. Wow, je to fakt teploučky, lidi, úplně krásně. Jdeš do vody. Je to teploučky. Je to bomba. Jako prima je to. Jo ano, Markéta už se jednou vykoupala. Nechtěně. A teď jde chtěně. A už je tam. Markéta plave zpátky. Zkoušíme tam lákat fialku, ale fialce se tam moc nechce. No, protože si ji tam nechce, viď, pifinko. Fia nechce, je to divoška. Nejde pak, přátelé. Fialka prostě do vody nepůjde, protože
protože si ji prostě nechce, jo. Není to takový ten koupací typ. Ale voda je prima, viď? No, podívejte se na ní, není jak Haliber, když vystupovala z moře v Jamesa Bondovi. No dobře, no, Haliber to není, ale taky je to docela dobrý. Wow. Takže jsme se vyčachtali, Mark je to tam pěkně uklouzla, nevíme, jestli to na tom videu bude, no. Nevím, jestli se to zrovna natáčel. Ale pěkně tam sebou plácla, když má se v sobě asi 3 promile. To kouzalo. Ale voda byla úplně bomba, teď se teda převlíkneme z toho mokrýho a jdeme se podívat k najpičku nebo do hospůdky nebo do kiosku, nebo jak tomu chcete říct. Takže po koupačce jdeme navštívit nějaký ten stánek tady s pívem a pak natáčíme. Jdeme se teda podívat, něco ochutnáme, jaký mají tady pivo, a půjdeme si ogrilovat, něco hodit na grill, zase klasika panenku. Jeden kiosek, tadyhle ta restaurace, nevím, mrkneme, co tady tak trošku mají. Tady mají takovou klasiku, klobásy, langoše, hranolky, hamburgery, takový ty smažený dobrý věci. Nevím, ani nevím teda, co tady mají za pivo. Ale nějaké tady bude. A ještě můžeme mrknout tady vedle. Tady je takový větší nějaký kiosek, nebo to bude asi patřit k té restauraci, taková zahrádka. No, takže to vyzkoušíme tady, co říkáš? Můžeme, pak zkusíme tam. Tak jo, takže jdeme sem na zahrádku. Takže už jsme v místní kempové restauraci. Jak jinak teda, že jo, jak říká Markéta. Jak jinak. Dali jsme si pivo Radegast. Opět zase vínko, takže dáme si, popijeme. Restaurace vypadá jako zvenku, venku vypadá asi takhle, docela jako v pohodě, příjemný. Je to v klidu. Vevnitř to docela nevypadá špatně, mají tam akvárku s rybičkama. No a jako v pohodě. Mají tady čepu, tady Radegast 10 a ještě něco říká Perštejn, vůbec nevím. Tak jsme si dali radši ten Radegast 10. No a pak půjdeme teda to grill chop. Tu se těším. Už mám hlad. Takže nastává čas večeře. Opět jsme rozdělali náš vynikající Lotus grill. Nebudeme tomu dělat nějakou reklamu, ale je to vynikající grill. Opět Markétka připravuje zase nějaký dobroty, včetně panenky. Počasíčko zatím drží, což je úplně super. Je prostě bomba. Takže takhle si tady vyjedíme. Uděláme si dlabanec. A zase budeme jenom spokojení. Jak jinak. Takže opět tady děláme naše dobré panenky. Vypadá to krásně, přikryté panenkou. Zase opět, aby se podusili. Aby jsme to nedělali 2 hodiny. Takže dobré ráno, sobotní, každému. Už jsme si udělali kávu. Za chvíli posnídáme. Uděláme si, asi zřejmě, ohřejeme naše oblíbené dobré párečky. Ale teď zatím kávička. A uvidíme, co dneska značí ten den. Každopádně to počasí bude asi opravdu dneska proměnlivé, oblačné. Asi nám sprchne, sprchujeme v noci. Bylo chvíli i teplo, pak bylo zase trošku chladnější. Ale přežili jsme to. No a teď teda ta snídaně. Snídaně šampionů, párečky, to si dáme. Takže teď posnídáme a budeme se projít. Tak vyrážíme na oblídku nebo procházku okolo rybníka Muňka. Podíváme se do obce Břehy. A uvidíme, co tam jak dál, ale každopádně to tady projdeme. Zase máme Marlíčka v klokánku, jak jinak, sleponě našeho. No, takže se pojďte podívat s náma, jdeme na to. Pojedete, tak přijedete tady z té strany, jsme přijeli my teda ovšem. A takhle vypadá věc do kempu. Jo, tady ta recepce, takže tady určitě přijedete. Tady jsme na tenhle
Tady pes nějaký šibina sežral. Tady na tomhle místě jsme asi na chvíli zastavili a pak jsme se šli čeknout tady do recepce. Já nevím, když vám řeknu, asi na 2 dny od pátku do neděle nás to vyšlo nějakých 1200 korun, včetně elektriky, včetně 2 pejsků, auta a nás 2 markízů, jako se někde říká, asi si neúčtovali. Takže asi takhle. Tak jsme si nakoupili nějaký potravinky, tady v tomto krámě za mnou to vidíte, je to český obchod a samozřejmě tam jsou zase naši soudruzi, šikmo hokej, jo, takže dobře, no tak Vietnamci, aby jsme neurazili někoho. Koupili jsme si zmrzlinku Míšu a Eskimo. Ťukali někdy za zmrzlinou, tak na zdraví. Takže tady taky u kempu je to hřiště, kemp je tamhle a tady všude trénují děcka, možná nějaký příměstský tábor fotbalový, něco možná takovýho, možná že taky ne. Tak jsme si dali malou kulturní vložku v podobě tréninku fotbalistů mladých, nadělných asi. A teď teda budeme tam a tím směrem takhle, jak jdou ty cyklisti, jestli tam trošku je to něco vidět. Takže zase opět tady klasický ty chatky, takový ty teletníky. Je to zase opět, ty jsme viděli, já nevím, i vlastně v kempu peklo. Tam peklo, no. Tam to bylo fakt pekelný, to bylo brutální. No ale teď teda jdeme na tu procházku, projdeme se tady okolo tohohle. Takhle tady. Kecám, tady nepůjdeme, půjdeme vlastně tady takhle. Okolo rybníku. Trošku sem, hups. Takže si tady můžete zahrát paintball. Ale momentálně tady nikdo nehraje. Koukneme se takhle na to, jestli to bude něco vidět. Abyste viděli. Nevím, jak se to tady objednává, jak to tady funguje. Ale prostě je tady paintballové hřiště. Koukám úplně krásně, by se to dalo jet na kole. Je to tady docela rovinatý. Úplně v pohodě, takže se tady člověk asi moc nenadře na tom šlapání. Ale bohužel zase ty kola nemáme. A my jsme se vzali kolobrndy. Ani kolobrndy jsme nebrali, ale tak přeci jenom to byl takový, je to taková rychlovka, víkendovka. Takže proto jsme to ani nebrali. Původně to počasí mělo být horší, jak opět hlásili, že u přívalový do času ne, bouřky, nárazy, větru. No a zatím se to moc jim nevyplnilo. Zaplať pán Bůh teda samozřejmě. No takže zase pěšo, ale zase je to trošku i taky zdravější, ne? Na kousek z druhé strany. Tady budou asi v té budově dělat nějaký výlovy určitě, nebo bude to patřit rybářům. Takže rybník Buňka. Celý to obejdeme. Někde v půlce cesty, tamhle je náš kempik. Celý to teda obcházíme, měli bychom jít zase tímhletím směrem. Takhle, až tam. Tahle cesta je úplně stvořená. Tady to voní, veď, borovicema. Úplně je to tady parádní. Tady se jde příjemně. Úplně cítíte tu vůni toho čistého vzduchu. Té pohody, jakoby. Zas narazíte nějaké ty skvosty, jako jsme předtím natáčeli. A vy s udělanou fasádou. No a tadyhle je maringotka, která tady asi někomu slouží. Ale když vítr fouká a stromy rostou dál, tak to je napsaný. To je docela zajímavý, ne? Takže tady takováhle maringotka, jako asi tady dlouho nikdo nebyl, tedy když na to koukám. Je to takový zajímavý, tady mají asi kadibutku. No, nechtěl bych tady úplně kempovat. Taková fakt hodně opuštěná teda. Jo. Zajímavý.
hlavně tam nespadnout. Jo, a tady byla asi kdysi lávka, to je pravda. Takže cesta se vedla dříve tudy. To bývávalo. Jsou tady i nějaký ptáci v okolí buňková. Takže samý, já nevím, jak bychom to řekli, kachny. Samý kachny a kachny. A tadyhle možná nějaký, nevím, co to je, síkorka. Co to pak to je? Jo, rákosník. Rákosník obecný. A tadyhle teda ty kachny. Druhá kachna. Třetí kachna. Kachna, tady máte fakt kachnu divokou. No a dokonce to je nějaká slípka zelenohá. Vypadá to jako nějaký dravec. Krásnou hlavičku s výhledem na tenhle rybník. Takhle pod tímhle stromem. Opět krásné, aromatické, že? Že? Ano. Super. Teď to vypadá, že to konečně zase nahrává se zvukem. Trošku nám blbne ta kamera, jako kamera Lamax V9.1. Je to bude naše. Nebude úplně jako úplně košer, abyste natáčeli si úplný videa. Samozřejmě na YouTube existuje spoustu recenzí na tuhle kameru. Já jsem ji koupil jako, že začínáme a zatím se teda jako moc to nevyplatilo, takže když budete chtít si koupit opravdu pěknou, dobrou akční kameru, tak určitě ne Lamax. Existuje jich spousta, ale Lamax je opravdu ani ne pro začátečníky, ale spíš o ten zvuk. O ten zvuk, a když nejde zvuk, že jo, přátelé, tak obraz může být jakýkoliv, nejme tomu, ale když nejde zvuk a prostě neslyšíte ty lidi, co mluví, tak je to špatný, takže Lamax V9.1 moc asi nedoporučujeme. A to možná i právě znáte. A tady nějaký povídání o tom rybníku Buňkov. Číst to asi opět nebudeme, ale byl vybudován neproduktivních loukách s rákosím, s bahenními rostlinami, olšemi a různými platně rostoucími dřevinami. Takže takhle něco o rybníku Buňkov. Máme po procházce, prošli jsme se pěkně, už zase tady cílová cesta do naší destinace. Támhle je náš pufík. Je tam jed. Teď se občas tím pívem, mám docela žízeň, už se na ní těším. A budeme si udělat nějaký dlabanec ve formě těstovin, omáčky. Omáčky domácí, žádná kupovaná, pozor. Jo, a takže si dáme obídek a pak uvidíme, pak možná se skočím ještě do té vody. Do toho rybníku Buňkov, trošku se osvěžit, zaplavat, večer grilovačka, no a zejte zase domů. Takže no, asi tak. Jsou. Co je tady kuriozita, a to už tady vidíme od čereška, je tohleto krásný americký auto. Jo, vypadá skvěle a je to fakt kára, je nádherný. Podívejte se. To je bomba. A natočíme si i předek, prostě ten čumák. Wow. Nádherný auto. Kuriozity v České republice najdete jakoby hodně a všude. Podívejte se, co to je. To vypadá jak z nějakého kamenolomu. Nebo hasický žebřík třeba. Jo, takže jako to tady prostě jako u nás v Čechách najdete. A tady ulička, kde prostě ty karavany už tady stojí úplně asi dlouho. Mají tam na to muškáty, já nevím co všechno, prostě už jsou tady úplně totálně zabydlený. Takže děláme si skvělý obídek,
neboli omáčku zeleninovou, zeleninovou bez masa a těstovinky. Já to sliju na to, jo? Markétka, markétka to scedí a uděláme si omáčku. Takže ukaž, Markéta, jak se to dělá, čekej. Tohle dám na stranu. Nám to nepřekáželo. V brouku. Já si myslím, že úplně zmáhnu. No ale s takovým obětným autě je to trošku rozdíl. No, vidíš to, šikovná žena. No a tady je ta omáčka, je trošku teda nám jako je zmrzlá, moc to vidět není, ale zelenina, papriky, rajčata, úplně libozně na ty těstoviny, to bude skvělý. Než zeleninka, maslíčko a betonový hermelín, který nám trošku zmrznul. A zase opět tam na grilíčku. A Markéta to všechno připraví. A já to ogriluji. Takže to bude zase mňamka. Taková naše poslední večeře sobotní. Máme kuřecí prsíčka. Hermelínek. A ty prsa. Pozor, ty prsa jsou zapečeny se slaninkou. A tam bude sejrýček, ementálek. Takže jako si dáváme samý dobroty. Teda nevím, jestli to je úplně zdravý, ale je to hrozně dobrý. A těšíme se na to. Ale samozřejmě nesmí chybět kopa dobrý zeleniny. Jak ogrilovaný, okurčička, rajčátko. Dáme si zase. Na neděli už je nějakého 27.8.23. No, děláme si poslední kávu. Všecko se poklizeno, postýlka sklizená. A zase mastíme domů. Zase začne nový týden pracovní. Nedá se nic dělat, ale každopádně splnilo se nám to a vyrazili jsme neděli ještě na víkend poslední. Prostě srpnovej. Včera pěkně sprchlo. Už máme zataženo, ještě jsme se tady vyndali židličky a stoleček na to snídaní. No, posnídáme a pojedeme domů. Opravdu v noci pěkně pršelo, což teda jako to jen počasí vyšlo, ale naštěstí počasí vyšlo nám na ten víkend, takže to bylo dobrý. Takže kávička a zase jedem. Takže opravdu každý to balí tady, mastí pryč, jede domů, do svých příbytků, obytků a tak dále. Opouštíme. Zase, bohužel, když by to chtělo plánovat pomalu další cestu, tak